Kájo, dneska jsme si řekli něco o přídavných jménech. Přídavní jména jsou další slovní druh. Už umíme podstatná jména, umíme slovesa, předložky, spojky a citoslovce. Víme o tom, že máme nějaká osobní zájmena, ale ty jsme ještě neprobírali. A dnes jsme si probrali přídavná jména. Tak, řekli jsme si, že se na ně ptáme otázkami, jakými. Jaký, který, čí. Výborně. A většinou stojí před podstatným jménem, ano? Tak. Máme tady cvičení v učebnici a máme tady k následujícím podstatným jménům doplň hodná přídavná jména, kterým blíže učíš jejich vlastnosti. Jaký? Tak, řekni mi první slovo, který tam je. Strom. Jaký strom? Jaký strom? Ano? Zelený. Výborně. Jaký máš další? Jaká káva? Černá. Mhm. Jaký les? Ano. Tak jaký může být les? Temný? Tak třeba temný, ano, super. Jaké slunce? Ano. Hezké. Hezké slunce, hezké. Výborně. Co jsme si totiž řekli k přídavným jménům? Že přídavná jména, stejně jako podstatná jména, můžeme skloňovat. Mhm. To znamená, používáme pádové otázky. Dokázal by si mi říct pádové otázky? První pád do co? Druhý pád bez koho čeho? Třetí pád ke komu čemu? Čtvrtý pád vidím koho co? Pátý pád osobu jmenováme? Šestý pád o kom o čem, sedmý pád s kým čím. Super, výborně. Tak mi ještě řekni další dvě slova, který tam máš. Takže, jaká lampa? Mm-hmm. Tak jaká lampa? Učili jsme u lampy, mě se byla baterka, tak lampa. Jaká lampa? Dlouhá? Ale dlouhá ne, tak jaká třeba? Tak jí řekni, dej jí třeba barvu, nebo jí dej... Jaká lampa? Žlutá? Třeba, nebo nemůžu říct, jaká lampa? Stará lampa, jaká stará, lampa? No. Nová lampa? Jaký sešit? Ano. Červený sešit. Dobře, a nemůžeme, ale u všeho nebudeme dávat barvu. Tak, a teďka teda dobře, to poslední, červený sešit. Vyskloňuj mi červený sešit. První pád do co? Červený sešit. Mm-hmm. Druhý pád bez koučo, bez červeného sešitu. Mm-hmm. Třetí pád ke komu čemu? K červenému sešitu. Mm-hmm. Čtvrtý pád bez koho čeho? Ale čtvrtý pád, Kájo. Čtvrtý pád. Vidím co červený sešit. Mm-hmm. Pátý pád oslovujeme, máme červený sešité. Aha. Šestý pád šestý pád okom o čem, o červeném sešitu. Tu, ano. Sedmý pád s tím čím, s červeným sešitem. Takže si to shrneme. Přídavná jména jsou slovní druh. Slovní druhů máme dohromady 10. Ano. Přídavná jména mají číslo 2, stojí hned za podstatnými jmény. Ano. Patří mezi slovní druhy, které jsou ohebné, protože je můžeme skloňovat. Ano, a ptáme se... Neohebné. Neohebné, ano, to jsou příslovce, předložky, spojky, částice a citoslovce. A ty se budeme učit až postupně, ano? Teď jsme se naučili přídavná jména. A ptáme se na ně otázkami, jakými? Jak se ptáme na přídavná? Jak se ptáme na přídavná jména? Jaký? Jaký, který, čí? Ti to vypadlo, viď? Já jsem tam za celou dobu používal. Super, já ti děkuju.